Hrada Zámek Klenová je historickou památkou a zajímavým turistickým cílem plzeňského kraje sám o sobě. Navíc ale celoročně nabízí zajímavé výstavy. Je totiž především galerií. Jsme vlastně cílem pro všechny věkové skupiny, navštěvují nás seniori, navštěvují nás rodiny s dětmi, navštěvují nás i zahraniční návštěvníci. Takže si myslím, že na Klenové si každý najde to své. Historická památka v podhůří Šumavy nabízí krásný výhled do okolí. Návštěvníci mohou projít a proskoumat poměrně velký areál někdejšího hradu a samozřejmě nechybí ani strašidelné historky a pověsti. Snad nejznámější strašidelnou historkou je ta, že v Hladomorně nechal kdysi majitel zámku a místní šlechtic přibík sklenové uvěznit mnichy, kteří putovali Tady tím krajem a údajně na nich chtěl vyzvědět nějaké tajemství, které neprozradili a tak je nechal zazdít nebo uvěznit v hladomorně a oni potom chodili strašit. Do Klenové se ale lidé nejezdí bát nebo pátrat po strašidlech. Už od roku 1964 je zámek sídlem Galerie, která je příspěvkovou organizací Plzeňského kraje a zájemcům představuje především současné umění. Během letošní sezóny jsme zváni na trojici hlavních akcí. Na Klenové čeká návštěvníky pokračování série výstav ze sbírek, Začali jsme 60. lety, pak jsme pokračovali 70. a 80. lety, 90. a 0. Lety. Teď chystáme výstavu umění ze sbírek desátých let, vlastně až do současnosti, a ta se odehraje jednak na zámku na Klenové a jednak v Sípce, kde se prostě představí takový výběr z toho nejlepšího. Sípka, která stojí pár kroků pod zámkem, bude hostit i další zajímavou výstavu, ukázku komiksů, které na společné téma zpracují vybraní umělci. Česko-německé komiksové sympozium na téma Karol Klostermann. Jednak protože Karol Klosterman bude mít letos výročí a to vlastně uběhlo 100 let od jeho, od jeho, jeho smrti. Postup sympozia je takový, že vybereme 9 umělců, 5 z Čech a čtyři z Německa a ty na základě vybraných povídek od Karla Klostermana vytvoří pět, pětistránkový komik. Galerie má své výstavní prostory také v klatovech u Bílého Jednorožce a v kostele svatého Vavřince. V turistické sezóně navíc nabídne zajímavá výtvarná díla i přímo v ulicích kolem historického centra Klatov. Já bych vás chtěl pozvat na festival současného umění ve veřejném prostoru města Klatovy s názvem Sochy v ulicích. Letos připravujeme již druhý ročník, který se koná, můžeme říct už tradičně, od dubna do října. Oslovili jsme absolventy ateliéru veškerého sochařství, který vedl od 90. let do roku 2015 český sochař Kurt Gebauer na Vysoké škole umělecko průmyslové v Praze. Takže tady máme znovu desítku autorů, kteří budou svá díla prezentovat v Klatovech. Ať už se do Klenové vydáte na rodinný výlet s prohlídkou hradu a zámku nebo cíleně na některou z výstav, určitě jde o zajímavý turistický cíl Plzeňského kraje. Návštěvníci mohou vidět stálou expozici, kterou připravujeme v přízemí zámku každý rok. A je z mobiliáře zámeckého spolu s klasickými díly našich výtvarných autorů.